Já si úplně v pohodě chodím zpátky do cechu a přitom tady mám úkol, že mám sledovat toho frajera. Jo, tak asi má náskok. Každopádně já mám kompas, který ukazuje na něj šipku. OK, dobrý, počkal na mě. On se spíš glitchnul ve dveřích. OK, pohybuju se co nejpomaleji s tím plížením, co mám. Jo. A jsem rád, že jsem dostal takovýhle úkol, protože to mě to plížení určitě poskylí. Aspoň trochu. Což určitě se bude hodit později. Když budeme vykrádat a kapsařit a takové věci. Okay. Vidím nějaký schody nahoru, nebo spíš jenom položený dřevo, který vypadá jako schody nahoru. Bych možná tudy šel přednostně. Třeba bych byl méně vidět. Takže tady dole to toče a to osvětluje celou tu oblast dole. Je tam strážný, který mě právě udělal červenou tečku. Ale ještě mě nevidí. OK. Opatrně, opatrně. Ještě pořádně neví. No, kdyby šel dolem, tyjo. Bylo daleko horší. OK, tak to prosvištíme. A on jde tamhle tudy, takže pravděpodobně by možná bylo lepší. A jít za ním, OK. Abych se dostal, kdybych šel nahoru. A vypadá to, že asi nikam. Kam bych potřeboval. OK. OK. Slabý plížení. OK, možná, že se jenom přece jenom podívám nahoru. By náhodou. Nikoho tady nevidím. Kromě ležícího frajera a tří skříní, jsem chtěl říct. Možná, že bychom se mohli podívat do kapes. Oho, prázdný. OK. Tak jo. Tak, upadem. Betička. Oho, se nechám líbit. Jo, pěkný. OK, čtyři přilby. Hromada armoru. Jsme nahoru potřebovali něco ukrást. OK. Přepokládám, tady tu bedničku taky můžu vykrást, ale prázdná. OK, bych přepokládal. Že to tady se jmenuje Quick Save. A že já bych měl teda skočit na tady tu loď. Že tamhle je strážný přímo u té cesty. Možná, že bych měl projít tamhle tudy. Jo, ale tady je světlo. Ha. Huh. OK, on chodí na loď, OK. Tak v tom případě asi takhle. OK. A tak to sem. Tak. Ještě pořád jsem v ukrytu. Teď se přijde podívat. OK, pohoda. Tak. Dobrý, že zpátky na pozici a můžu sem. Je celkem v pohodě. OK, a mám druhý borec, toho obejdem taky jakhle. Ještě tak si můžu podívat, co je tady. Trolí sádlo. Tady bylo. Už je v mý kapse. Tak jo. Hop. Česneky, super. Tak jo. Na chvilku mě viděl, ale naštěstí nejde po mně, asi jenom ty stráže. Je dobrý. A jde takhle dolů. Takže to snad bude v pohodě. Plížení 34. Super, super. Tak, já bych docela zkusil pobrat tady toho stojícího strážního. Jestli se mi to povede. A...
9 zlata a 2 lektvary léčení. Kapsářství 19. Super, teď to můžu přeskočit. Sem. Dobrý, tady jsem viděl nějakou zkumu. Oje. Tak. A jsme tady. Tak, paráda. Jeden úkol splněný, teď ho máme akorát vyslechnout. Co teda? Tady projdu skrz past. A poslechnu si, jak si tady povídá nějaký nájezdník. Okay. Otázka je, jestli se jim chci vyhnout, anebo jestli je chci pozabít. Radši bych se vyhnul. Tak to zkusíme. Tak jo, to moc nevyšlo. Tak jo, ještě jednou. Pomalučku. Opatrně. Opatrně. No, vypadá nadějně. Super. Velmi zlehka na těch schodech, tak jsme nahoře. Tady u té louče určitě budu vidět trochu víc, ale jsem celkem dál od nich. Snad nebude problém. Tak, tady to lehce proběhneme. Dobrý. První skupinka hotová a tady na mě čeká další burka. Snad to nebude problém. Aha. Ty krása, milimetry. Okej. Přímo přerovnal ty a druhý oborca přivedla. Blížení 35. Wow. Okay. Tak tohle je dobře skvělý, to plížení, ty. No a počkám, až než klesne zase to oko. Ok, čistá práce. A já jsem teda tady za rohem viděl nějaký pavučiny. Ale nejsem si úplně jistý, jestli mám jít tam tudy. Tady hnedko. Že já je budu muset nějakým způsobem prosekat. A to by asi přivábilo ty borce. Že bych se možná tomu chtěl vyhnout. Možná, že bych mohl zkusit něco, nějakou paradičku s lukem. Ok, ten bude zde dolů, ta burka je zase tam, ok, zase se probudil, ok. Zase jdu okolo, nic si mě nevšimnul. A jenom ho našla, ok. Co dělá on? Kdo ví, co dělá on, ale já probíhám. Dobrý. Okay. To teda jo, to musí být tvoje představivost, kámo. Že tady vůbec nikdo není. Tady vůbec. Ještě mu vykrademe kapsy. Dobrý. Tak jo, další frér tady v zatáčce. Jo, já možná zkusím. Je počkat, tady ještě další, ok. Já bych chtěl střelit čípem za mě, aby se rozběhla, lomeno rozběhl tak tím směrem. Ale jestli tady bude tady to zapasťovaný, tak to snad bude asi lehčí pro mě. Pes. Ok, proběhnem. Žení 36. Tady počkám, než se mi zavře oko, což se nestalo, a pes do mě. Tak jo, zkusíme ten původní plán, který jsem chtěl. A to střelit někam tamhle. Ups, ups. To moc nevyšlo. Ty krásy. Wow. Tak jo, aspoň, že to plížení je zpátky na té 36. Jo, to moc nevyšlo. Já jsem chtěl střelit dozadu a střelil jsem tady do té textury, která byla přímo přede mnou, jo. Ok, jsem v úkrytu.
Okay, ono je pořád tam, že já to tady proběhnu. Dobrý, jsem. Dobrý. Tak jo, máme dva borce. Mě asi uvidějí. Čau. Co dělá? Ups, jsi se mě měl natahovat tu pas na medvědy. A, ještě mě nevidí? To je úplně blikat, jo. Ty krásu, další pas, má ho sundala. Oko se zatahuje. Zdravičko, pas na medvědy. Macha, macha. Říkal jsem to. Nothing there. A, dobrý. Skoro. Tak jo, zkusíme, jestli na tyhle borce zabere moje taktika s lukem a šípem. Střelit? Oni se půjdou podívat, odkud vyšel ten zvuk toho šípu. Já to tady zatím na to můžu proběhnout. A snad brzo o mě zapomenou, jestli se tam vůbec něco ozvalo. Jo, krása. Ještě teda jeden z nich tam spustil tu pást, ale vůbec nevadí. Tak jo, vypadá to, že už se blížíme. A poslední borka. Teda dva, koukám. A tady vidím taky jednoho borce. Co je přímo... mě probliklo oko, ty. Co je přímo u něj. Mě celkem zajímalo, jestli od něj půjde, nebo... Jaký pes na vypuštění? Vypadá to, že ty kloci jsou prázdný. Ale tamhle dole se dá vypustit. Okay. Jedna otevřela tajný vchod. Nejspíš jsem ho právě zavřel. Jo. Ty dvě otvírají klace. Že v nich nic není. Losos? Losos? Dáš si lososa? Zmizel, ok. No. Chci dát lososa. Velký kámo. Ty by mě teoreticky mohli pomoct. Otázka, jak jim to říct. Neby mě. Co když k ním zajdu s tím lososem v ruce? Co se stane? Ok, kámo. Pořád jdou do mě. Ok. Je, ten losos tady furt je. Je akorát zmizel chvíli. Se schovám, třeba vyjdou, vyběhnou a půjdou do nich. Ideální případ. OK, nový plán. Střelit šíp přímo sem. To nezabral? OK. Střelit šíp přímo sem. Mají to s nima nehlo. OK, něco mi povedlo. Jednoho z těch borců dostat. Dostat k těm rožům. Otázka je, kdo tady ten boj vyhraje. No. Ještě se potřebuji zbavit tamhle toho. A bude to úplně v pohodě. Protože jako zaměřená na ně. A nebo možná ona zabila toho mrože. Jo. Co problémisti. Joj. Tak jo. Vy za šípem. Tam na druhou stranu. Okay, moc si nechce. Ach, je to zase problém jistě. Možná, že to bylo myšlení, že tady ty srkavci měli zabít ty bandity, ale ani ve třech se jim to nějak extra nepovedlo. Možná teď z toho důvodu, že ten bandita je trochu víc nalevelovaný teďko. Možná
A že ne, kdo ví, každopádně do něj napálíme vytykulový blesk a řešíme to takhle. Malo many. Tak jo, takhle to můžeme snad taky vyřešit. Jo. A kámo. Mercer se to nesmí dozvědět? Mercer se ho právě chtěl zabít. OK, povídej. Mělo by mi to něco říkat? Oho. Now she's after Mercer. A ty pomáháš? Help. No, no. Look, I didn't even know it was her until after she contacted me. Please, you have to believe me. A kde je teď? I don't know. When I asked her where she was going, she just muttered, "Where the end began." Here, take the Golden Glow estate deed as proof. And when you speak to Mercer, tell him I'm worth more to him alive. OK. Dobrá, tak to bychom měli sice dvě smrti, ale tady ta oblast jsem si všiml teda, že tady já už nekradu věci, že možná, že se to počítá jako dunk a že mě to snad nezapočítají do questu, uvidíme. Každopádně, tady přestanu odemíkat tady ten zámek a jo, zmizel ten číp, v pohodě, jsem v pohodě. A rozlučím se, protože to by to bylo všechno pro tady ten díl, takže děkuji, že jste se na něj podívali a shledanou.